všechno je ready. Barbaren King je na 15, deck je poskládaný, no a do Legendary ligy, do úplně poslední ligy, kterou současný Clash Mini nabízí, zbývá 8 pohárků, což znamená jednu výhru. V moment, kdyby se ale tahle jedna bitva nepovedla, máme seriózní problém. Zdravím všechny, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme čtvrtý díl Clash Mini série, na kterou máte samozřejmě odkazy tady všude nahoře, protože tady teďka vyskočila karta s playlistem, kde byly ostatní videa, takže se na ně rozhodně podívejte. Hra je teda nainstalovaná, hra je ready a už jsem do ní dokonce nachystal i platební metodu na oferky, takže v příštím videu se určitě nezapomeňte taky naladit, protože budeme kupovat oferky, pás. A bude tady zase klasický utráceníčko. Mimochodem na Instagram jsem včera hodil fotku bez trika a je to nejlajkovanější post na mém Instagramu za poslední 2 roky. Takže pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak se tam běžte rozhodně podívat, protože tam dávám docela zajímavý posty. Budu hrozně moc rád. No a ještě než začneme tohle video, tady je taková jedna malá věc. Mám tady takový tričko, který jsem našel ve skříni. Nevím, jestli ho ještě fitnu. Je mi trošičku uplejší, než si pamatuju. Každopádně, právě jsem si na sebe nadal po strašně dlouhý době svůj merch, který je samozřejmě ještě pořád k dostání pod první odkazu v popisku, ale myslím si, že už je čas, aby jsme dřív nebo později vypustili nějakou novou kolekcičku. Co myslíte? Náramek z mikrofonu nikdy nezmizel, ten je tady prostě pořád, i když tam není šmejt vůbec vidět. A bez nějakého dalšího zdržování, pojďme se už vrhnout do hry. Deck se nějak razantně nemění, tam vždycky jenom změním jednu, maximálně 2 postavičky a pak to zase vrátím zpátky, protože zjistím, že se mi s tímhle hraje nejlíp. Momentálně jsem teda na svém personal bestu 1192 pohárku, mám tady 3 výhry v řadě, takže se tady pokusím teďka atakovat čtvrtou a dejme tomu, že v moment, kdy zmáčknu tenhle match button, nejhorší věc, která se může stát, je, že se utkám s Countess, což je ta hrdinka, která se dá koupit jenom v shopu a jenom za gemy. Klikám na ten match, poslední zápas. Já si přísahám, že tohle není prdel. Já si nedělám z vás prdel, tohle je úplně v hovnek zase. Ne, to seriózně není vtipný. To seriózně není vtipný. Tohle je jediný hero, proti kterému já téměř vždycky prohraju, protože je prostě strašně OP. Možná, jo, je to jenom tím, OK. Jedna Countess je mrtvá, dobrý. King má ještě full health. Dejme tomu, že Countess je nejhorší hrdinka, se kterou jsem se mohl dneska utkat, zrovna v téhle bitvě. Ale tohle je jediná mapa, na který proti ní mám šanci. Protože zrcadlený King je fakt brutální, jo, mít ho naklonovanýho. Přežili jsme až do druhého kola, je tady kolektor, není. Takže buď půjdeme po King Towerce, nebo postavíme saunu. Hele, vezmeme si Minera na support, tamhle na tu vičku vzadu a schováme ještě toho Kinga před Swordsmana, OK? Protože Swordsman proti té Countess má nějakou šanci, jo, obzvlášť Swordsman na trojce, to je velká paráda. A jasně, tady přišlo double whiz combo, oba vizardi už jsou ale ze hry pryč, naklonovaná Countess je ze hry taky pryč, Miner mi vyletěl, Vička je tamhle ještě s mým vizardem spojená, no a dobrý, OK, 2-0, měl jsem z toho fakt brutální strach a mimochodem nemám vůbec načtený, jak to pak statisticky funguje, nebo jak to respektive funguje v Legendary lize, v Legendary aréně, nemám nejmenší tušení, jak to tam je potom s odečítáním pohárku a s přičítáním pohárku, ale mám tak trošku pocit, že za výhru dostaneš 6 a za prohru odečteš 6. Takže doufám, že se pletu, upřímně, jo. Tady bychom mohli dát Expand. Swordsmanovi dáme Mastery. Dal jsem mu tam Mastery a tady hodíme velkou lopatu, protože bude bojovat s Vičkou. Počkáme si, když tak na towerku do dalšího meče. Tady už samozřejmě on něco postaví. Postavil saunu, takže mám malinko pocit, že tuhle tu hru prohraju, ale že mu to vrátím v té další, přes ten svůj gizmo, přes tu svoji towerku potom. Vička poletí ze hry ven, ona je ale dvojková už, to je parchant, jo, to je fakt parchant. A vyletěl mu tam ještě Wizard, ale je dobrý. Dobrý, je to v klidu, yes! Jsem v Legendary aréně a dokonce mě to nestálo ani 6 videí a 6 pokusů, protože upřímně jsem čekal, že dnešní video dopadne tak, že zapnu tuhle tu první hru, prohraju ji. Na další postup do té arény budu potřebovat 2 výherní hry. Úplně jsem čekal, že se do toho strašně zamotám. To se teda nestalo, což znamená, že mám 4. výhru v řadě. Yes! Tak to mám fakt radost. A získal jsem ten Victory skin, ten Shield Maiden Victory skin. A problém je ten, že nemám Shield Maiden. Každopádně jsem v Legendary aréně, což je neskutečná paráda. Nedostal jsem ani umístění, jak moc malý hráč jsem, jo. Když vám tady ukážu teďka třeba Oggy Crew, náš skvělý klub, ve kterém bych vás chtěl ještě všechny jednou přivítat. A mimochodem, prosím, Clash Mini, pokud koukáte na tohle video, prosím, už bych docela ocenil, kdyby do hry přišlo něco jako, že v moment, kdy chci nastavit v klanu invite only, což jsem udělal, tak bych tam chtěl nastavit i nějaký minimální pohárky, protože jak můžete vidět, připojil se k nám týpek, který sleduje Clash Mini videa, takže tě zdravím, jmenuje se Daxi. A týpek má 3400 pohárků. Volali jsme se s kámošem na Discordu a on říká, hele, koukal jsem se doma do top 1000 a on
tam je asi na nějakém 300-400 místě. Takže tady máme normálně jako top hráče na světě, jo, jeden z top tisícovky. A potom si jdu takhle dolů a do klanu se stejně tak může připojit Tomík, kterýho samozřejmě taky zdravím, Tome, ahoj, nevím kdo jsi. Ale ten má 304 pohárků, jo, takže prostě Tome nic proti, ale asi bys měl začít jako makat, nebo se tam tady u nás moc dlouho neohřeješ, protože samozřejmě chceme o tom, jakmile přijdou i klanový leaderboardy do České republiky a obecně až je přidají do hry, tak chci samozřejmě atakovat na ty top příčky, to je přece úplně jasný. Co se týče takových dalších maličkostí, mám 13 000 coinů, skill shardů, star shardů, epic crown shardů, úplně všeho, prostě prakticky cokoliv, co se tady v té hře dá sbírat, tak toho mám hodně a v příštím videu, až ještě dokoupím ten celý zbytek z těch oferek a už ani nebudu vědět, co s tím, tak budeme maxit nějakýho hrdinu a taky doufám, že si v příštím videu pořídím countess, docela bych ji chtěl. Když ale nad tím teďka přemýšlím, koho máme v shopu, OK. Shield Maiden je zrovna ve hře. Koupím si ji čistě symbolicky, protože jsem na ní dostal ten skin, tak si jenom naskinuju, ale rozhodně si ji nevezmu do hry, protože prostě bych ji měl na jedničce a s tím tady teďka samozřejmě vůbec nic neuhraju, vypadá ale fakt líp. Bugridovatý, ale nebudeme, to si necháme na příští video. A samozřejmě tady jsem tím, že jsem si unlocknul 6. hrdinu a ještě jsem tady reachnul těch 1200 pohárků, tak jsem dostal docela hezký odměny. 15 epic crown shardů, což je raketa. To jako to se bude určitě hodit při tom upgradování. Pojďme si dát se stejnou sestavou v Legendary aréně. První oficiální bitva v Legendary aréně, první meč. Samozřejmě nepřivídá vás tady nějaký nový poličko, nějaký nový jako hřiště. Tady se nacházíme opět na healovačce, jo, takže tady nic novýho není. Každopádně proti Kingovi jsem dostal docela dobrý karty na začátek, protože Electrovis spolu s Minerem, který tady podkope teďka tamhle vymydlí tu archerku vzadu, tak má docela solidní šanci. Pokud si teda pospíší, protože ta archerka to vypadá, že se brzo spíš postará. Ne, takže tady to nepomohlo a je to Lumber, no tak teď nevím. Dobrý, můj King tam měl ještě vteřinu náskok. Stihl se vyhýlovat, já si myslím, že King vyletí, ale nevím s tím Lumberjackem, jako Miner versus, dobrý, je to v klidu, 1-0. Tomu Elektrovizovi hodím fork, protože už tady těch Erimáků má víc a já bych docela chtěl, aby je stunnul všechny najednou. Minera posuneme doprava, doufám, že to není chyba a hodíme mu backstep na začátek. Dáme wardtooth, čistě jenom protože si myslím, že jsem ho ve videu ještě nikdy nepoložil. On položil zrcadlo. Wardtooth je skvělá věc, protože to vlastně ničí nebo respektive kazí úplně veškerý efekty, který můžu dostat od nepřátel. Třeba kdyby hrál týpek naproti mě Vizarda a ten Vizard by byl na dvojce nebo prostě by ho měl upgradenutýho tak, že mi bude brát healování, tak když budu pod Wardtoothem, tak se healovat budu, protože prostě to tak funguje. Tady jsem to teda vyhrál až v prodloužení, ale 2-0, klasika, dobrý. A zároveň musím říct, že ten Wardtooth docela dobře tankoval, jo, když tady toho Elektrovize za toho můžu schovat takhle perfektně. Co on tady udělal? On položil garda, Archerku už má na dvojce, ten můj miner ale se tam s tím poradil docela solidně. Tady máme ten 1,5 vteřiny dlouhý stan od Elektrovizarda, který, jak můžete vidět, je naprosto perfektní. Jeho Elektroviz by měl teďka pod mým minerem padnout taky. Ten guard tam právě taky vysloužil svoji poslední službu. No a teďka King, miner a archerka proti jeho Kingovi, oba na 15. Tady je to už samozřejmě rozhodnutý. To znamená, přátelé, další 3-0. Já si myslím, že tohle tady ještě nebylo za ty tři předešlý videa. Máme teda win streak na 5. V minipásu jsem momentálně v takové fázi, pokud nevíte, tak dovysvětlím ještě. Je tady teda 39 týrů, s tím, že ten 40. je bonusový, což je hrozně dobře udělaný, samozřejmě tady už inspirace z předchozích her, ale znamená to, že v moment, kdy vy nazbíráte ty potřebný pass tokeny, což znamená, tuším, že je jich 6, takže za každou vyhranou bitvu máte jeden, tak v ten moment se vám tady hromadí bonus rewardy. Bonus rewardy jsou tady v tomhle případě 250 bonus coinů, takže v moment, kdy si splníte pás a chcete dál hrát, tak si musíte říct, oh shit, dohrál jsem pás a teďka už nebudu dostávat žádný odměny. Není tomu tak, ty bonus rewardy tady budou vždycky a to dokonce i ve free pásu. Já sám ještě v tuhle chvíli pořád mám free pás a ten mini pás, ten finální, který se dá tady koupit, tak to všechno klasicky v příštím videu, který uvidíte za 2-3, maximálně 4 dny, takže určitě čekujte YouTube. A pojďme si dát další bitvu, protože jako 5 výher v řadě už je docela solidní. Můj rekord je asi 10 nebo 11. To jsem byl jako fakt pyšný. Pak se to přerušilo a zase jsem jich prostě 5 prohrál, takže on teda použil taky minera a jeho support je Magic Archer. Takže tady to bude hodně vyrovnaný, přátelé. Tady to bude hodně. OK, Magic Archer je prostě frajer. Já jsem ho měl v deku taky. Určitě ještě v prvním videu, co si pamatuju, tak jsem ho hrál. To je strašně skvělá postava. Ale pak jsem si ho z nějakého důvodu vyndal, protože byl moc drahý, mi přišlo. No a jak můžete vidět, tak teďka jsem na to docela doplatil, protože miner proti Magic Archer je prostě šanci nemá. Hodil si tady pancakeovačku, což není úplně dobrý, protože jeho King bude mít teďka boost jako svině, ale můj swordsman jede hrozný bomby. Ale ten miner. Yeah.
opět cripple. On tam toho Magic Archera schoval úplně jako perfektně. Jeho Magic Archer je prostě šílený bomby. Jo, kdyby se mi ten miner locknul instantně na Magic Archera, tak věřím, že je tam nějaká šance, že ho sundá, ale takhle je to bez šance. Minera si můžu nechat, ale pouze za předpokladu, že mu hodím Big Shovel. Já nevím, co teďka mám dělat. Já hrozně potřebuju tu King Towerku, mě nic jiného nezachrání v tuhle chvíli. Takže já hodím Archerku. A hodím jí ale semka, protože tam bude ten miner. Hodím mastery Swordsmanovi, ještě jednu archerku a tý hodím archery. Postavím towerku, takhle krásně do prostředka. A jestli prohraju tuhle hru, tím Big Shovelem u minera a s King Towerkou, tak samozřejmě už se s tím můžu rozloučit a jít domů. Ale věřím, že to ještě v tuhle chvíli bude otočit. On tam ještě položil Battle Healerku, tak to je fakt drzone. A Big Shovel nedělá nic, což jsem z toho absolutně v šoku. Ne, jako reálně. Jsem z toho absolutně v šoku, že ta Big Shovel nedělá nic. Archerka se snaží, Pancakeovačka vypadne za chvíli ze hry stejně jako Magic Archer a stejně jako Battle Dealerka, ale nestačilo to. Z nějakého důvodu jsem si myslel, že ten Big Shovel u minera, že se otočí, že to bude stačit. Stejně jako jsem měl prostě teďka dvě čisté hry, tak jsem tady jednu čistou hru hodil Dazovi, který se s tím se mnou vůbec nepáral a docela se mnou pohrál. Cože? Minus dva pohárky za prohru. Jak je to možný? Co to je? Jak je možný, že za prohru jsem dostal minus dva pohárky, když v lize předtím je za prohru minus 6 pohárků. To je příjemný zjištění samozřejmě, jo, ale přišel jsem sice o svůj streak, ale to nevadí. Hodím si, nebudu používat ten jump, nemám o něj teďka vůbec zájem. Jedu proti Kingovi, takže klasický minor Electrovis combo, který jsem do začátku teďka dostal, to je bombový. No a já se musím pak podívat trošku víc, soustředit se na to, kolik je za výhru, protože toho jsem si tady taky nevšiml. Ono je dost možný, že tady bude méně pohárku za výhru totiž, no. Tady je to vyčištěný, tady je to v pohodě. Pokud se vám videa Skill Shminy líbí, rozhodně je podpořte lajkem, pokud by se pod videem sešlo 2000 lajků, bylo by to naprosto neuvěřitelný. Pokud ještě neodebíráte, jenom tak koukáte různě, browsujete, surfujete po tom YouTube a objevili jste, že Clash Mini content je docela zábavný, tak mi rozhodně dejte odběr. Videa nebudou jenom z Clash Mini, budou ještě připravit spoustu dalších videí i neherních. Takže se určitě stykněte na kanál, koukejte, protože to bude velká pecka. Elektrovizovi jsem hodil stun, hodil jsem ještě archerku dozadu na support a myslím si, že tady proti Ludvíkovi mám docela navrch. Chytl jsem mirror, to je samozřejmě taky jedna z možností. Tak tahle hra nevypadá vůbec dobře. Elektrovis to stihl jen tak vůbec. Jako. Takže i přesto, že mám Kinga o dva levely vyššího, tady si s tím minerem, s tím jeho Kingem vůbec neporadí. Největší jakoby chyba z mojí strany byla určitě absence toho Gizmosu. Já asi toho minera schovám, já toho minera nepotřebuju teďka. Hodíme vize, no a klasicky se schovám za zrcadlo, úplně stejně jako to udělal on. Tudíž tím, že jsem teďka ty trupy se skládal do zádu, tak to zrcadlo bude perfektně reflektovat cokoliv, co přijde z jeho strany a moje support trupy, který se k němu tentokrát nepřiblíží, by si s tím měli mnohem líp poradit. To je teda alespoň moje teorie. Elektrovis je totální záchrana tady v tomhle. Yes! Elektrovis je totální záchrana. Ten jeho mirror to se posral. To se seriózně posral. Co se tam zase stalo? No proti Valkýře teďka šanci nemám, že jo, když jsou tady zase dva na mě. OK, máme problém. Máme seriózní problém. Vypustíme Archerku a vypustíme Wizarda, no, to je jako jednoduchý. Hodíme Swordsmana a voshieldujeme ho, protože půjde do mirroru. A bude to samozřejmě teďka zase všechno záviset na tom supportu ze zádu, já se ani nechci koukat, to bude zase úplně v hajzlu. Valkýrka, perfektní play z jeho strany. Valkýrka mě tady strašně seřeže. Ale úplně, ten Wizard ani jednou nepoužil svůj útok, chápeš to? On to ani jednou nestih, tu svůj super. A tohle je přesně to, co se stane v moment, kdy zrušíte ten svůj streak, OK? Zase jsem byl 5 výher v řadě a v tu chvíli si hra řekla, zničím tě a dám ti teďka 5 proher v řadě a takhle to funguje úplně vždycky. Shield Maiden, no tu mám úplně nejradši, pojďme. A jsem úplně v šoku z toho, že za celý video tady nebyl Elixir Kolektor, jak je to možný? To není snad ligový, že by jako na 1200 pohárku vůbec nebyl, ne? To je úplně divný. Ježiši Kriste, Shield Maiden a ještě k tomu Battle Healerka. To je úplně vajzlo tohle. Já vůbec nevím, co mám dělat. Začínám mít trošku pocit, že se ten King nechytá už na těch 1200 pohárků. Pancakes, prostě budeme healovat, jako jo, já nemám healera teďka v deku, tak budeme healovat tou Pancake Machinou. On šel do rakety, to mě nepřekvapuje, ale myslím si, že to není úplně problém. Myslím si, že to úplně nebude vadit. OK, ten miner tam ale vůbec stoupat neměl, chlapče to vůbec nevím, co tam dělal. Každopádně, Pancakeovačka furt běží a je to King proti Shield Maiden, takže tady je to, já nevím, já se bojím, že bez šance, protože ten miner tam doběhne zpátky ke mně. Já to vyhraju na hápka tohle. Yes, já to vyhraju na hápka. Ještě heal, 4 ještě bodičky do plusu, samozřejmě. Tady už to vyhraju na heal. OK, tak necháme to, ona půjde do té rakety vzadu, tak ji tam hodíme jí tam 40% attack speed, protože tam nepotřebuje teďka víc targetu najednou. Archerka nejde do rakety, jasně. Kdyby ta archerka střílela do rakety, tak ta raketa v první řadě vůbec nevystřelí. Miner by teďka ještě dejchal. Archerku jsem hodil trošku blíž, minera jsem hodil co nejblíž a Kinga s trojkovým swordsmanem jsem hodil přímo na jeho heal. Takže doufám, že ta jeho Shield Maiden se tam nezdrží na dlouho, až ji vystřelím úplně jako fakt během pár vteřin, jo. To je, OK, to je...
Ten miner to nestihl o jeden hit, chápeš to? King je sice chvíli nesmrtelný, ale to tady taky nepomůže. GG, OK, přátelé, fajn. Došel jsem k myšlence a k názoru, že to s tím Kingem asi už nebude tak snadný na těchto pohárcích. A že už mě to docela jako přestává bavit. Takže já mám úplně plný účet věcí, který jsem si šetřil na příští video. Mám plnou peněženku peněz, který jsem si šetřil na příští video. Takže v příštím videu to rozjedeme na úplně neskutečně jiný úrovni a pojedeme neskutečný bomby, protože je potřeba se trošičku pohnout. Každopádně do Legendary Areny jsem se dostal, sebralo mi to z nějakého důvodu jeden pohárek. Já nevím, jestli je to tím, že jsem na začátku té ligy, nebo jestli to tam prostě takhle funguje. Každopádně z dnešního videa je to všechno. Pokud se vám líbilo, hoďte like, napište určitě komentář na podporu algoritmu, podívejte se na předchozí party a čekejte na příští part, který jo, přijde obrovská pomsta z mojí strany. Čau.